No, kochani, jak? My byłem taka rada. Tak. Tak. Všechno nejlepší. Hlavně, hlavně sílu a zdravíčko. Děkuju. Všechno nejlepší. Děkuji.
Pak jsme se staví v jednom. Chceš pomoct? Tady to je nový fotoaparát. Kamera. Ale umí taky. To se teďka natáčí. Tady máš na to přesně zbytlo. Asi bude nic. To asi nebude nic. Hlavně jak tě kočka nesežere. Nic z toho. To nějak tady.